Zakop jsem motorku, projel s ní celou zemi. Zastavil jsem při šehlady kručelo mi. Dal jsem tuc a rázem ocitl se v zemi možností. Tak jsem potkal Bronsna, kámoše jak hrom. A díky tuc vidím věci, který dřív jsem neviděl. A teď všechno je možný a všechno je moc fajn. V zemi možností. Bravo. Točí, ne? Jo, já nevím, kolik tam bylo toho, sestřího, to se stříhá. To je vteřin. Kámo. Teď jsi měl to, ne? Udělat záběr. Počkej. Nakop jsem motorku, projel s ní celou zemi. Jak to bylo dál? Zastavil jsem hlady v břiše kurčelovny. Takže příprava. Helmy, fousy, vlasy. Druhý fousy jsou ve pytlíčku. Nevím, jestli se tam dostanu. Ty vole. Jsou tam i tucky. Přestáváš to lidí, vole. Pivíčko. Máme všechno. Máme taky 20. A stroj.